Ráda bych vám řekla něco o dalším produktu, který jsem začala vyrábět, a to jsou strouhanky. Je to pečivo, které je z tvrdé pšenice. Pečou se takové speciální veky, které jsou ochucené. To těsto se potom rozemele usuší a dochucuje. Jedinečnost vlastně těch strouhanek je v tom, že oni nesají ani vodu, ani tuk. Takže když obalíte řízek, tak ten řízek bude křupavý, šťavnatý a nebude mastný. Jednoduše se obaluje, protože tím, že se rozemele vlastně to pečivo, tak se vytvoří kuličky a oni neudělají vrstvu. A tím, že nesají ani vodu, ani tuk, tak nevytáhnou vodu z masa. Ten obal je velice jakoby tenký, ale přitom tím, že se jakoby opeče, tak je křupavý, šťavnatý a nemusí se tam vůbec použít olej. Může se to udělat na sucho a tím pádem si můžou pochutnat i lidé, kteří nemůžou třeba smažené potraviny. A je to velice chutné, když kdekoliv jsem na výstavišti a představu ten produkt, tak se setkávám právě s lidma, kteří mě třeba řeknou, no tak to určitě, doví, jak to bude. A už se mě stalo několikrát, že přišla třeba paní, koupila si jeden pytlík a druhý den přišla a řekla, ženská, to bylo fantastické, já chci prostě úplně všechno, jako to je úplně úžasné.